Město Třebíč je partnerem této akce, je hrdým partnerem, protože vzdělávání je to nejdůležitější, co v naší společnosti máme, všichni o tom mluví, málo kdo to dokáže naplnit. Já bych na tomto místě chtěl poděkovat všem organizátorům, všech 24 ročníků i toho letošního, i těm školám, kteří sem přišli, kteří se do toho zapojí a kteří připravují dětem i rodičům detailní přehled o tom, jaké možnosti na území města či okolí jsou, a ty možnosti opravdu nejsou malé. Já si troufám říct, že stav českého školství není takový, jak se o něm v některých v uvozovkách odborných kruzích mluví. Pořád slyším o tom, jak úroveň českého školství se snižuje a podobně, ale já mám názor naprosto opačný. Měli bychom si to všichni uvědomit a měli bychom nechat učitele dělat to, co mají dělat, učit, a ne papírovat. To papírování je to nejhorší, co naše školství ničí. Stejně tak bychom už konečně jednou si měli uvědomit, a teď nechci nikoho naštvat, že matematika je opravdu základ a že by měla být povinná maturita z matematiky. Vím, že na to mnozí máte jiný názor, ale já mám názor tento. Stejně tak si myslím, že na druhém stupni základní školy není nutné nutit děti od 7. ročníku povinně mít druhý cizí jazyk.